Včera to byla sice nejhorší třicítka, co se týče výkonu a pocitu, ale je to asi nejlepší třicítka, jak se cítím po. Nic mě nebolí extra, takže to je úspěch. Čau, tady Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. A jsem v práci. Všechno hotovo a jdu domů a jsem hrozně unavený. Doléhá to na město tréninku. Let's go home. Jdu zkusit jednu věc, tady kousek ode mě je Top 4 Running Shop a měli by tam půjčovat na den běžecký boty od Asicsu. Musí si člověk udělat to běhání hezký a nový boty to dělají hezký. Asics Gel Cumulus na 24 hodin, tak se v nich proběhnu. Jupi! Takovýhle Asics Cumulus Gel, jsou to přímo boty na silnici, takže pro mě ideální. Jdeme je provětrat. Už se těším. Zatím dobrý, ty Asicsy mají krásně takovou pérovací pěnu a na to já nejsem zvyklý a je to příjemný zábavný, ale dneska si s nima dám jenom asi 4-5 kiláků kolem řeky a zítra je možná prověřím trošku víc ještě, ale zatím teda super. Jinak tyhle boty stojí asi 3800, takže spíš dražší. Můžete si ty boty taky půjčit, stačí, když přijdete s občankou a na 24 hodin vám je půjčej. Trošku mi zamotali hlavu, protože jsem v nich běhal fakt dobře. Jdu domů a část dne, na kterou jsem se nejvíc těšil, je, běží se bostonský maraton a dávají to v televizi. Takže na to budu čumět, abych načerpal atmosféru maraton. Obě špičky závodu, Tordo Spresna, masové rody. Maraton v Bostonu dokončený. I mistr Tesař se někdy utne a Eliud Kipchoge neměl svůj den. Příští týden je londýnský maraton, na ten se taky podívám. A získávám informace, učím se, abych pak mohl na tom pražským zazářit. A nic mě nepřekvapilo, což se samozřejmě nestane. A překvapí mě úplně všechno. Zajímavý den a zítra je další den tréninku. Let's go!